Zdarec lidi, já jsem Michael a já vás zdravím u dalšího nového videa ze hry Drive Club. Po delší trošku větší odmlce jsem se rozhodl natočit další část, a to na závod, který si ukážeme nyní. Bude to závod Mountain Dash, ve kterým jsem získal 3 hvězdičky, nebylo to zase tak úplně nejtěžší, akorát jsem to zvládl na nějakých 5 pokusů, takže na 5. pokus 3 hvězdičky, to není zase tak úplně špatný. Takže Mountain Dash, musíte být minimálně na 3. místě, abyste dostali první hvězdičku, nějaký Beat Average Speed Face of 85 mph. To vůbec nevím, co to jakoby v překladu znamená, moc angličtinu nerozumím, ale prostě jsem to dal. A lap time of 0.53 or less. Takže kolo musíte ujet za 0.53 vteřin. Což se jakoby dá, ale možná to zvládnete na pár pokusů jako já. Takže jdeme na to. Takže v tomto videu si ukážeme tento závod, tuhle tu pěknou trať. A máme tady na výběr ze 4 aut, který vypadá, každý auto vypadá trošku jinak, protože v podstatě 4 druhy aut. Tady to nemám ještě vylepšený jakoby svůj polep, ale k tomu se časem dostanu. Je to Renault. Nevím, jestli je nějak rychlejší nebo tak podobně, což můžete vidět přímo u té značky, pod tou značkou, jak se teď ukázal ten Renault, tak tam máte akcelerace, rychlost, handling a drifting. A v podstatě takhle vlastně vidíte, co to je jakoby, jaký auto je lepší. Já si rozhodně vemu tohleto, protože tady to mi víc vyhovuje na tuhle tu trať. A jdeme teda na to. Nastupujeme do auta, jak vidíte, tak grafika je prostě zase jako vždycky úžasná. Musím to říkat v každém videu, protože prostě vím, o čem mluvím. A ano, začíná závod Mountain Dash. Mountain Dash vypadá naprosto úchvatně, prostě je to úžasný. Je to nějaká observatoř, nějaký vyšší budovy, nebo co to je. Panoráma vypadá opravdu nádherně, západ slunce, je to prostě úžasný. Vypadá to úžasně, na první pohled to vypadá úžasně. Můžeme si tady nechat nějaký ty kamerový přelety nad celou tratí. Což je docela hodně pěkný, pokud se chcete jakoby podívat na trať a tak podobně. Říkal jsem to i v první části možná, ale řeknu to i teď. Jako reálný, jako realistický. Jinak, hned po tomhle videu určitě čekejte zase video z Lara Croft, Tomb Raider, Relics of Power, další část. Ze 3. levelu nebo z jakýho, vůbec teďko nevím. Ale rozhodl jsem se natočit po 3 částí Tomb Raidera zase Drive Club, potom možná natočím za pár dní Uncharted jedničku, další část, asi 2 další části, ještě nevím jak to bude, ještě nevím jak budu mít času, protože teďkon budu mít už podovolený a už v podstatě budu zase makat jak bake. Tak jdeme na to teda, kamerový přelety máme za sebou, jo, jasně. Nevěděl jsem jak s plynem, takže doufám, že se mi podaří tady být na 1. místě. V podstatě všechny 3 hvězdičky jsem dokázal nějak dát dohromady, takže už se teďko nebudu jakoby moc snažit s těma hvězdičkama. Stejně už je budu mít. Budu se ale v každém závodu snažit být na 1. místě, na 1. pozici, abych vám ukázal, že jak je to těžké a tak podobně lehký. Jo, to ujet jakoby s těma protivníkama. V podstatě mají taky docela rychlý auta, což je vidět. A jak v podstatě si máme nějaký auto rychlejší, tak oni mají nejspíš taky nějaký rychlejší vozy. Nevím to přesně, ale vypadá to tak. Jo. Takže je to na 3 kola. Tento závod je na 3 kola. A mně se zatím nedaří moc špatně, ale zase ani ne úplně nejiný. Je to takový neutrální. Myslím to, že nedám v zatáčce, ale jako jo, zatím je to v pohodě. Ne, není to v pohodě. Teď jsem zpomalil.
Tak pojď. Mám přece Audinu, ne? To je rychlý auto. Pojď. Pěkný, překonal jsem to. Osobní rekord na tuhle tu zatáčku mám hotovej. Jo, už je doháním, už je pomalu doháním. Ty dva vzadu, ty jsou docela, nebo vepředu, ty jsou docela hodně vepředu. Já jenom doufám, že to tady nějak, jo, vytočím to, pěkný. Tak. Doufám, že ho předjedu za času, ale třetí kolo, už je třetí kolo, takže já jenom doufám, že to nějak zvládnu, protože tam ten vepředu je docela rychlej, tady ten na mě furt naráží, což mi docela nevyhovuje. V rychlosti, abych nabral nějakou rychlost. A tady vidíte, jak to počasí se hodně rychle mění ze dne na tmu. Jo? Je to opravdu hodně luxusní, co se týče grafického vzhledu. A efektu. Tak pojď. To dám. Pojď. Nedám. Na druhém místě jsem byl. Na druhém místě, škoda. Ještě kousek a už jsem ho mohl mít. Kdybych jakoby se v podstatě nespomalil trošku v tomhle závodu, tak už jsem ho mohl mít. Ale tak jako druhý místo je taky dobrý. Tady, jo, tady vám to dá zase nějaký score na další úroveň. Zatím jsem na 16. úrovni, driver level 16, což je hodně pěkný. A s tímhletím vozem jsem na druhý úrovni, což není špatný. Tak, kliknu na continue a jdeme na další závod. Podle času bych mohl stihnout ještě jeden závod, takže se pokusím. Takže to jsme si ukázali další závod Mountain Dash a teďkon se vrhnu na další závod, což je časový závod a jmenuje se Kajoš Trials. Kajoš Trials taky není špatný závod, vůbec ne. A jdeme teda na to. Jo, v podstatě 3 hvězdičky zase, jo. Time of 3... Za 3 minuty a 5 vteřin. 3 minuty a 14 vteřin a 3 minuty a 24 sekund, což musíte ujet v podstatě každý kolo za tenhle limit. Pokud zvládnete každý kolo za tenhle limit jednotlivý, tak dostanete 3 hvězdičky. Vemu si tohleto auto zase Audinu, protože se mi hodně líbí ten vzhled toho auta samotného a jdeme teda na to. Kajoš Point. V podstatě se na takovýchhle závodech nesmíte zpomalit snad ani o setinu, tyjo, protože jinak prostě ten limit nedáte. A jak vidíte, zase luxusní grafika, prostě nádhera. Hory, nebe, krajina, lesy, je to nádhera. Mně se to hodně líbí, tady ty grafický, jakoby po grafický stránce tyhle ty závodní auta se mi hodně líbí, protože zatím tohleto podle mě jsou nejlepší auta, které jsem zatím hrál. Ještě uvidím, až si budu dokupovat nějaký závodní auto, třeba Dirt Rally nebo tak podobně. Já to tady přepnu, abych stihl dojet tenhle závod. Aspoň na jedno kolo, ukázat vám, jak to funguje a tak podobně, jo. V pravém horním rohu, když se podíváte, tak je tam časový limit, který v podstatě ujedete za jedno kolo, myslím, že. A ještě tam je progres, což v podstatě znázorňuje, kolik procent jste ujeli z celkový tratě, jo. To přede mnou je můj stín Michael PlayStation, za který profil hraju. A je to můj stín, ve kterým vlastně jsem měl v podstatě minulej závod. No, tady jsem to docela opepřil. Daří se mi rekord. Osobní rekord
na tuhle tu zatáčku. Sakra. A já si myslím, že jo. Nebo ne? Jsem vůbec neviděl, nesledoval jsem, jestli jsem překonal svůj rekord na tuhle tu zatáčku, ale soustředil jsem se na rekord a skoro jsem se vyboural. Tady se budu snažit jet tak nějak svižně rychle. Tady v podstatě nesmíte udělat nějakou zásadní větší chybu, protože jinak neuděláte ten čas do časového limitu to kolo. Jo. Je to hodně těžký v tomhletom, že nesmíte udělat nějakou větší chybu v zatáčce nebo tak podle. Nesmíte se hodně vybourat. Když se vybouráte, můžete to jet znova. Pokud teda se nestane nějaký zázrak v tom, že byste to ujeli za nějaký dobrý limit. No, můj stín je o hodně vepředu, takže jde vidět, že nejsem ve svý kůži v tajtom závodu. A tenhle závod není úplně ten nejlepší můj. Což znamená, že ho nemám úplně nejradši, ale ta krajina je prostě úžasná. Musíte se hlavně kochat. Hlavně jak předjíždíte přes ten most, tak prostě cítíte vibrace v tom DualShocku 4. Že prostě všechno funguje tak, jak má. Tady to pořádně opepřím na této rovině. Tak, 75% není to zase tak úplně špatný. Jedu pěkně, tady budu muset zabrzdit. Pěkná zatáčka, hodně pěkná, tady to se mi hodně povedlo. Ani náhodou se mi to nejspíš ani nepodaří. Tak aspoň za těch 3:14, 3 minuty a 14 sekund, což je docela dobrý. Dostali byste v podstatě 2 hvězdičky. Za tenhle závod, kdybyste to ujeli přesně v tomhletom limitu jako já. Když byste to ujeli za 3 minuty a 4,99 sekund, tak byste dostali všechny 3 hvězdičky. Jde vidět, že prostě je to hodně těžký, co se týče těchto závodů na čas. Je to hodně jakoby složitější v tom, že nesmíte prostě udělat žádnou chybu a tak podobně. Tak, já si dám continue. Tady dostaneme další zkušenostní body, bodíky. Jenom pár, protože za tenhle závod nic moc jakoby bodu není. Nehrajete se soupeřem a hrajete jenom s časem. A continue. Tak, a já myslím, že bych to tady v této části mohl ukončit. Ukázali jsme si další 2 závody, které jsou, vypadají prostě krásně a které jsou ještě jakž takž o hodně lehčí, než budou třeba v dalších částech. A jo, já si myslím, že tenhle díl se mi docela povedlo, že jsem prostě zvládl 2 tratě v jednom videu. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte palec nahoru, like. Pokud nechcete přijít o další herní zajímavý obsah, tak rozhodně dejte subscribe, odběr. Rozhodně mě to potěší a podpoří mě to v tom natáčet další zajímavý herní videa a další nový obsah a prostě vám to servírovat tak nějak častějiš. A já doufám, že se vám tohle video teda líbilo. Pokud máte nějaký názor, tak ho napište dolů pod video do komentáře. Rozhodně si ho přečtu, co bych měl zlepšit, co bych měl točit v budoucnu a tak podobně. Já se s váma loučím a u dalšího videa zase příště. Čau.